Vážení diváci, vítejte u dalšího z našich rozhovorů Grow with Google Talks. Trh práce se bleskově mění, vyhrává ten, kdo se zvládne adaptovat, a to je skvělým důkazem, že na vzdělávání, rekvalifikaci nebo rozšíření obzorů není nikdy pozdě bez ohledu na věk. Právě projekt Czechitas s téměř 10 000 absolventek učí ženy, děti i babičky kódovat, programovat a pracovat s daty. Právě o něm budeme mluvit s Ditou Formánkovou, která přijala pozvání do pořadu. Ahoj, Dito. Ahoj, Kovi. Ahoj, diváci. Ty se hodně pohybuješ ve světě vzdělávání. Ten prošel za poslední rok takovým vynuceným šokem, bych řekl. Byl v něčem v tvých očích pozitivní? Já myslím, že přinesl strašně moc pozitiv a doufám, že si do těch dalších měsíců, které jsou naprosto stěžejní, kterým směrem se budeme v tom vzdělávání ubírat, že si z toho něco vezmeme, to pozitivní. Jako je otázka, jestli to lze nazývat jako digitalizací českého školství, jako jestli zadání úkolu přes e-mail je jako tou správnou jako interaktivní výukou jako na dálku, ale co se týče jako vzdělávání dospělých, tak tam jsme přes na vlastní kůži pocítili to, že ta adaptabilita je opravdu jako tou dovedností budoucnosti a že i dospělí se musí jako relativně rychle jako přizpůsobit a učit se, aby byli schopni obstát. Tohle vlastně v praxi ukázalo, že ať už je člověk žák, rodič, učitel, že se musí adaptovat všichni v takovéhle situaci. Vy jste se sami museli adaptovat v Czechitas a přepnout vaše kurzy do online podoby. Zajímalo by mě, dá se v online formě školit stejně dobře jako prezenčně? Dá, samozřejmě je to výzva, hlavně z začátku nelze to překlopit jedna ku jedné. Prezenční formát má svoje výhody, je tam určitě jako větší interaktivita, je tam můžeme dostáhnout jako větší spolupráce, třeba týmové, můžeme tam více kreativně třeba pracovat na řešení problémů ve skupince, ale ten jako virtuální formát přináší zase svoje výhody jako personalizované výuky a i ty nástroje dneska jako umožní i tu výuku udělat interaktivní, i když je na dálku, i když lektor vysílá z pohodlí svého domova do obýváku a pokojíčku žen a dalších jako v celé České republice, takže dá se to překlopit, ale potřebuje to určitě ten edukační design přizpůsobit. Takže udělat jako kratší bloky a tu interaktivitu opravdu jako promyšleně do toho vpasovat, do toho obsahu. Ono se od té frontální výuky ustupuje už vlastně i ve školství, tak tohle je možná další z impulzů, že je možný s těma 45 minutama třeba nějak pracovat. Jak probíhalo třeba u vás to školení? Protože předpokládám, že ne každý na to byl připravený. Vypracovali jste nějaký postup, nebo jste s těma lidma pracovali konkrétně, dávali jim nějaký tipy. Jak to vypadalo? Myslíš jako s konkrétním studentem, jak jsme pracovali? Spíš naopak s těma, co školili ty studenty, protože vy máte, to je kolik třeba lidí, který školejí u vás? Jo, dneska ta komunita lektorů a mentorů čítá přes 500 lidí, různých jako IT odborníků, mentorů vlastně z těch různých profesních sítí a s firem. Ta velká hodnota, která jako združuje tyhle lidi spolu, je nějaká proaktivita, takže spoustu z nich vlastně měli zájem si tohle vzdělávání jako překlopit do onlineové výuky, takže bylo tam jako obrovský množství práce jako na straně lektorů. My jsme byli vlastně tou platformou toho sdílení těch jako praktických jako zkušeností, těch jako best practices, jako jaký nástroj, k čemu, jak obzvláštní ty hodiny, takže ty první, to už je teda rok a půl zpátky vlastně, když začala ta první vlna a překlápili jsme to, ale pořádali jsme právě takový sdílecí jako webináře a snažili jsme se zvolit tu nejvhodnější platformu, na kterou bychom překlopili naše kurzy. Ale samozřejmě s tou komunitou jako lektorů pracujeme, snažíme se je jako vzdělávat, snažíme se je spojovat vlastně mezi sebou, ale to je asi jako nejvíc funkční jako prvek, to předávání zkušeností v té komunitě navzájem. No, řekněme, že na nás kouká teďka nějaká divačka, která neumí programovat, neumí moc kódovat, s digitálním světem si rozumí tak hodně základně. Čím takhle obecně přesvědčujete nebo pomáháte těm lidem tak trošku popostrčit, jakože hele, fakt se nebojte, pojďte to zkusit?
Tak možná celým tím formátem, který je pro Čeky typický, jsou to kurzy, které jsou vyhraněné pro ženy, nebo aspoň v těch intenzivních variantách. To znamená, že vytváříme to bezpečné prostředí pro holky, kde se nebojí zeptat, kde je ta jako homogenní skupina holek, které nemají předchozí zkušenosti, takže které pomocí jako mentorů zvládnou i třeba prvotně těžký téma, jako je třeba program v Pythonu, který z začátku vypadá jako extrémně náročně, ale vlastně ten design je vždycky udělaný toho kurzu tak, že je to velice interaktivní, je to velice praktický, používáme i ty příklady, které jsou holkám bližší, takže určitě se není třeba obávat přihlásit na kurz jako sobotního workshopu, kdy člověk stráví jeden den s datovou analytikou, s testováním, s programováním, s kodováním webu, s programováním vlastního robota a tak dále. Tam už právě potom jednom dní člověk jako zjistí, jestli je to třeba směr, kterým se může věnovat dál, a potom jsou nachystané ty intenzivnější varianty až třeba po ty rekvalifikační programy. Mm-hmm. Takže to aspoň zkusit překonat ten strach. Ano, přesně tak, zkusit překonat ten strach. Já myslím, že hlavně je důležité pracovat jako s tou nutností, že dneska už to není volba, jo, se učit nebo jako trošku posouvat v té digitální gramotnosti nebo v informační gramotnosti. Dneska je to vlastně naprostá nutnost. Je to dovednost, kterou potřebuje úplně každý, aby efektivně pracoval, aby kvalitně žil, takže určitě není třeba se bát. Je to příležitost, ale zároveň dneska už je to teda nutnost. Co dostaneme do stavu, kdy digitální gramotnost bude třeba stejně důležitá jako ta čtenářská? Je to zajímavý. Já myslím, že dneska už je. No, zajímalo by mě potom taky, když je to třeba, když se na nás kouká muž, divák, a říká si, tyjo, Čeketa se mě hrozně líbí, ale jsem kluk. Jsou v Česku nějaký projekty, které jsou to třeba i pro chlapy, které jsou podobně dobrý jako vy? Tak v tom onlineovém světě je obrovská spousta kurzů a materiálů, který člověk jako zvládne absorbovat i z prostředí domova, které jsou zdarma, jsou dostupný. Nebo třeba digitální garáž, jo, jako krásný projekt, který představuje digitální gramotnost jako všem bez ohledu na pohlaví. Ale když to stáhnu zpátky k Čekytas, my teďka revidujeme tu vizi na rok 2025 a pro nás bude jako naprosto stěžení otevřít ty dveře až třeba několika desítkám tisíc jako lidí bez ohledu na pohlaví v té základní digitální gramotnosti, ale jako samozřejmě si necháme tu specializaci v těch intenzivnějších variantách na ty kvalifikace do technických pozic pro ženy, kde jsme si opravdu za těch 7 let vyrobili to prostředí, ve kterém nám to jde, umíme to, odchází nám opravdu ty holky se zkušeností jako sociální pracovnice do juniorního vývojářského týmu, takže budeme asi otvírat dveře jako v tom onlineovém prostoru víc, ale protože pro nás je důležitý jako edukovat tu společnost o té důležitosti digitálního a celoživotního vzdělávání, takže... No, to je právě krásný, na tom vzdělávání sledovat, kdy teď se vlastně trochu proměňuje ta definice toho, jak jsme ho vnímali dřív, jak ho vnímáme dneska. Možná i tím, že často nemusí být zakončeno titulem, ale třeba certifikátem. Vy jste se teďka spojili s Googlem a rozdáváte stipendia, dá se říct, na certifikáty Google Career Certificates. Dokázala bys nám v základu představit, co konkrétně jde a jak celý ten proces probíhá? My máme hroznou radost, že jsme mohli se stát tím distributorem licencí Coursera přes Growvy v Google. Identifikovaly se 4 základní oblasti, které jsou podle mnoha výzkumů takovým jako vhodným vstupním takovým prostorem právě do světa technologií. Jsou tam 4 témata. Jedno je IT podpora, IT support, kde se vlastně student seznámí z základy síťování operační systémem, systémovou administrací. Další oblast je UX design, takže tam studenti projdou kurzem od základního designu nebo celého procesu toho UX designu, prototypování ve Figmě, základy responsivního web designu v Adobe. A potom dalším tématem je datová analytika,
obrovské množství pozic, které jsou otevřené právě s tou datovou expertízou. Tam vlastně se seznámíte s nějakým zpracováním dat, analýzou, vizualizací, interpretací dat, programování v R-ku. A tou poslední oblastí je projektový management, takže principy projektového řízení, včetně agilního. Je to certifikát, který můžete dostat po 6 měsících absolvování tohoto kurzu čistě online zdarma s prostřednictvím vašeho domova nebo oblíbené kavárny nebo po pracovních hodinách třeba. No, přijde mi, že tohle je hezký posun. Vlastně se dostáváme do času, kdy to vzdělávání je velmi flexibilní, kdy během 6 měsíců si můžeš opravdu udělat nějakou základní znalost v nějakém oboru. Mně se i líbí, že pracujete s těma svýma, jak to říct, jak říkáte? Studentkama. Ideál. A třeba je připravujete i na pohovor, který je potom čeká. Obecně se třeba říká, že Češi a Češky jsou trochu méně sebevědomí, takže to předpokládáme i trochu taková psychologická práce. Je, určitě. My jsme od začátku stavěli CzechEd na třech pilířích. Jedno je ta popularizace. To je obrovské množství aktivit, které děláme od těch jednodenních kurzů po hodinový tutoriály online pro děti, učitele. Je to vlastně o tom, jako vyzkoušet si tu technologii, šáhnout si na to, naučit se lépe ovládat svůj počítač, podívat se do nitra počítače například. Potom ale je to vzdělávání, což je vyloženě ten intenzivní rekvalifikační program Digitální akademie, který jsme začali vlastně taky s Googlem v roce 2017. Ale pro nás to vzdělávání nekončí tím diplomem. Pro nás je strašně důležitý, co se stane potom. Jestli tu znalost potom účastnice těch kurzů použijí pro změnu práce nebo pro zvýšení kvalifikace na stávající práci, anebo třeba pro založení i svého projektu, na který potřebují tu technologii. A proto my je připravujeme na pohovory, máme celý vlastně kariérní tým, který se snaží dodávat i ty měkké dovednosti, které jsou potřeba k tomu, aby se holky uměly prodat na těch pohovorech. Protože bohužel ta diverzita v technologiích, v těch pracovních týmech je velice nízká a diverzita genderová. Těch žen je tam velice málo, takže oni musí jako překonat docela dost jako bariér jako při tom pohovoru. Takže snažíme se jim i dodat sebevědomí v kurzech pod vedení Monči Ptáčníkové, Peti Drahoňovské, který právě tváří s takovými jako kariérními poradci tenhle jako seriál jako i měkkých dovedností, protože to není jenom o tom umět dobře programovat v Pythonu, ale umět tu znalost i prodat. To je, což mě přijde strašně důležitý, je málo se o tom možná mluví, že často právě končí nějakým certifikátem, titulem, ale ta další práce na tom, jak se člověk vlastně může potom uplatnit, je vzácná. Takže je skvělý, že se do toho pouštíte. Zajímalo by mě dál něco, čemu říkáme rychlé otázky v tomhle pořadu. Je to taková série pár otázek, některé jsou takový filozofický trošku, ale to zvládneme. Typická absolventka kurzu. Typická absolventka kurzu je žena mezi 25 až 40 lety. Teďka beru kurzy Digitální akademie, která vstoupila do kurzu bez předchozích znalostí a vzdělání v informačních technologií a vrhá se nejlépe na kariéru v oblasti vývoje nebo datové analýzy nebo testování nebo kódování webu. Je to rychlá otázka, rychlá odpověď? Je to rychlá otázka a libovolná odpověď. Takže v pořádku. Nejoblíbenější programovací jazyk? Můj? Asi Python. Oblíbená česká digitální žena, jak se říká občas. Digitální žena, to je každá žena. Každá žena. Co se do každá toho žena by měla být digitální. To je diplomatická odpověď, ale skvělá. Kvóty pro povinné zastoupení žen, jo nebo ne? Citlivý téma v České republice. Já mám pochopení pro kvóty, které jsou ve výběrových řízeních, aby jsme se dali extrémně velký úsilí a snahu dostat na ty kandidátní listiny ženy. Hlavně pokud hledáme někoho do seniorních pozic, kde těch žen je fakt hodně málo. Ale potom, ať vlastně o tom finálním výběru kandidáta opravdu rozhodne talent, kompetence a případně touha se učit. Právě to je teďka tvoje nová pozice v Avastu. Trošku vlastně zastřešuje tuhle snahu dostat do Avastu trochu víc žen. Jak se to daří? Nebo jsi zatím v začátku a teprve zjišťuješ, jaká bude taktika?
Je to obrovský téma, je to komplexní téma, který podle mě v České republice nabyde jako ještě větší důležitosti. Jdeme stejnou takovou taktikou, jako už Avast a mnoho společností tady v České republice dělá, a to spolupráce právě s komunitama, s profesními sítěma, který jako je Czechitas, ale i s mnoho dalších, který jako sdružují ženy a vzdělávají je, pomáhají je dostat do nějakého nového pracovního uplatnění, ale i spolupráce s univerzitama, ale potom vlastně ta druhá část jako obrovského ledovce té práce je potom na té inkluzi, čili jak nastavit vlastně prostředí vevnitř té firmy tak, aby bylo schopný vlastně ten talent dál rozvíjet až třeba do vedoucích pozic. A to je strašně moc změn, co se týče jako systémový změn procesních, ale taky změna jako myšlení třeba manažerů, kteří musí přistupovat k těm rozlišným talentům trošku jinak, než tomu bylo třeba historicky. Takže spousta práce před tebou, držím palce. Jako nádherný práce. Nutno říct, smysluplný hlavně. Dokážeš odhadnout, kolik IT kariér jste přes Czechitas nastartovali? Protože já jsem koukal, že máte 10 000 absolventek, což je hustý. Ale kolik konkrétně se potom dostalo právě třeba? Když vezmu všechny absolventky všech kurzů, včetně těch jednodenních, tak je 26 tisíc už dneska. Hezky. Ale když z toho vezmu ty intenzivní, kde opravdu nám jde o to, třeba ty digitální akademie, kde nám jde o tu rekvalifikaci, tak tam máme 60% úspěšnosti jako na opravdu jako změně kariéry. A oslavili jsme minulý týden, myslím, 502. ženu, kterou se nám podařilo přes náš jako kariérní tým přímo jako propojování do ty partnerské sítě zaměstnat na pozici jako vývojář, analytik, testerka. Analytička, testerka, vývojářka samozřejmě. To je velká věc. Já si vzpomínám, že jsme dělali 3 roky zpátky rozhovor a hodně jsme se tam bavili o tom, o čem se s tebou asi baví v rozhovorech úplně každý. Takový ten stereotyp, jestli holky a ženy do IT patří. Máš pocit, že to už je úplně pasé, že to není téma, nebo je pořád na čem pracovat? Strašně se to liší. Jsou firmy, které dneska řeší jak, že už dávno mají vyřešený proč. Už to chápou, že prostě diverzita, že za prvý jim chybí jako talent jakýkoliv prostě v informační technologii, ale že ta diverzita je strašně prospěšná pro inovace, kreativitu a odolnost té firmy. Takže některé firmy v partnerské síti Czechitas ty už dávno řeší jako jak to udělat, jak to nastavit líp, aby to bylo jako women friendly třeba prostředí. Aby jsme neodradili třeba ty ženy ani v těch inzerátech a tak. Ale potom jsou samozřejmě jako firmy, které ještě jako nechápou, proč to téma vůbec je. Takže já myslím, že je tady ještě docela dost práce v České republice. No, jedno z těch odvětví, který posouváte a učíte, mně přijde ty firmy trošku, je to, co třeba hokejové kluby umějí už dávno, a to je to vychovávání se těch talentů opravdu od nižšího věku, nebo respektive po nějakou delší dobu a ten běh na delší trať. To se vám jak daří teďka? Nebo je to nějaký směr, kterým se chcete vydávat víc v práci s těma firmama? S firmama nebo s dětma obecně? S firmama spíš. Já teďka spíš mluvím o tom, že si vytipuju opravdu někoho, kdo ještě má talent, ale nemá moc znalostí a jsou připravený na to, že ta výuka, to vzdělávání bude trvat delší dobu. Přesně, jsou takové firmy, už s náma spolupracují pár let, který věří, že jako ta cesta, jak zvýšit ten počet talentů v tom jednom rybníce, ve kterým loví úplně všechny české firmy, tak je právě ta investice do těch jako mladších talentů. Ať už je to na úrovni univerzity, i mladších ročníků, podílení se na vzdělávání dětí, proto aby milovali technologie, aby si vybírali tyhle obory, proto aby do těch STEM oborů přicházelo i více holek, tak tyhle to chápou a investují do toho, ale i taky to, že jsou schopni investovat do vlastních procesů a lidí, tak, aby byli schopni přijmout ten juniorní talent. Čili nenabírají jenom na pozice už jako hotových lidí s nějakým diplomem, ale je to juniorní znalost třeba i z nějakého bootcampu, z nějakého online vzdělávání, nebo třeba z Czechitas kurzu, a jsou schopni jim poskytnout ten mentoring a nějaký internship právě v rámci už toho firmního prostředí. Takže jsou takové firmy a jenom tohle je řešení. Dneska to je investice, je to celé tohle partnerství je vlastně jako investiční jako záměr pro ty firmy. Musí pochopit, že v tomhle rybníce je omezený počet ryb, který tam plave. A je jich tam čím dál méně, protože děti, které absolvují technické školy, tak těch je méně.
No a zároveň v podstatě exponenciálně narůstá poptávka po jobech v téhle branži. Přesně tak. Což je zajímavá možná motivace pro každého z nás, kdo sleduje, protože opravdu ani ten věk není překážkou, což vy dokazujete, protože pracujete mimo jiné se staršími. Přesně tak. To je strašně důležité si uvědomit, že je tady strašně moc lidí, kteří se do toho vzdělávacího systému už nikdy nevrátí, ale přesto svoji kariéru musí změnit za svůj život třeba ještě 6krát nebo 7krát. A dneska je dobrý se jako připustit, že už to nebude jinak a že mě to taky čeká a že co nejdřív je dobrý si osvojit vlastně jako to ten proces, nebo oblíbit si to jako učení se a najít tu lásku ke vzdělávání, protože to je ta znovu na začátek, ta adaptabilita, to je ta budoucnost, to je ta dovednost budoucnosti, takže čeká nás to všechny a měli bychom se věnovat hlavně těm dospělým, který budou tu práci měnit ještě několikrát. Já vždycky se snažím vysvětlit novinářům, že třeba moje práce, když já jsem byl malý, ještě ani neexistovala. Přesně. A je to velmi pravděpodobný pro většinu z nás, že třeba naše budoucí práce ještě ani neexistuje. Přesně. A ona ta kompetence, nebo ta křivka poptávky po kompetencích se strašně mění. A cílem toho vzdělávacího systému dneska by mělo jako být vychovat v dětech jako lásku ke vzdělávání, k celoživotnímu vzdělávání. To je vlastně jediný cíl vzdělávacího systému. Ale my si, i kteří jsme s tímhle mindsetem neodešli z té školy, tak je potřeba si znovu jako vybudovat. A to jsme zažili teďka minulý rok, nebo za celý ten rok, kdy jsme ze dne na den museli zapomenout staré návyky, naučit se něco nového, fungovat jinak a komunikovat jinak. Byla to velká zkouška. No, na konci našeho rozhovoru, abych tak jako navázal, před 3 rokama si říkala, že jako takový velký cíl před sebou máte alternativní školu v režii Czechitas. Všechno to dostat pod jednu střechu a učit tam děti, seniorky. Máš pocit, že jste na dobrý cestě k tomuhle jednou tam budeme cílit? My jsme zaujali to místo té paralely k tomu formálnímu vzdělávání, takže my cílíme jako na největší instituci neformálního vzdělávání v digitálních a informačních dovednostech pro širokou populaci a s větší pozorností právě na ty ženy, které se snažíme rekvalifikovat do těch oborů, ale my tvrdíme, že ta technologie nebo ta informační gramotnost je potřeba pro jakoukoliv profesi budoucnosti, takže chceme být tím partnerem od těch malých dětí, kterých chceme natchnout pro to, aby nejenom užívali ty technologie, aby užívali bezpečně, ale aby je třeba tvořili s náma přes ty učitele, který je potřeba jako natchnout pro digitální dovednosti, protože, co si budeme povídat, digitální gramotnost dětí je dneska na vyšší úrovni, až přes vlastně nějakou dospělý věk, až po ty starší, který potřebují zase zpátky si osvojit nějaké digitální dovednosti pro to, aby byli schopni kvalitně žít, komunikovat s rodinou. Takže spíš taková jako paralela parťák celoživotního vzdělávání. A v tom určitě všichni držíme palce. Dita Formánková, díky moc, že jsi přijala pozvání do Growy v Google Talks. Díky vám, že jste koukali a na závěr si dáme ještě 5 důvodů, proč se neustále vzdělávat. První, otvírají se nám dveře, nové příležitosti. Druhý, musíme se vzdělávat, protože práce, kterou dneska děláme, se nám mění pod rukama a potřebujeme k ní nové dovednosti. Za třetí, vzdělávání neboli učení se je právě tím tréninkem na dovednost budoucnosti, kterou je adaptabilita. Ten 4. důvod za mě je, že vzdělání vede k větší spokojenosti, protože poznání znamená větší spokojenost. A za páté, jakákoliv mentální aktivita nám zpomaluje stárnutí.